Davide, gratulace ke třem bodům. Co dnes rozhodlo o vítězství, kromě těch třech vstřelených branek? Děkujeme moc předem a určitě naše obětavost, naše hra si myslím, že vedlo k třem bodům dneska. Je to to, co vás poslední dobou zdobí, právě blokované střely, velká obětavost a tedy? Určitě je to tak a my v tom budeme chtít pokračovat a hrát bojovný hokej a hlavně vyhrávat. Ty jsi dneska nastoupil po pauze do zápasu, jak se cítil? Tak popravdě nebylo to nic extra, aspoň první třetinu jsem se necítil úplně ideálně, naštěstí jsem rád, že pak se to aspoň trošku zlepšilo a cítil jsem se už líp. Můžeš prozradit, co tě trápilo a jak probíhala rekonvalescence? Tak popravdě měl jsem přeříznutou šlachu na noze a rekonvalescence musel jsem počkat, až se to trošku přichytí a asi tak, no, posílit tu nohu a čekat a doufat, že to bude lepší, jako že se stalo a můžu konečně hrát, za co jsem rád. Jak dlouho jsi takhle vlastně čekal? Tak to bych kecal, nechci říkat přesně, určitě přes měsíc jsem nehrál zápas, naposledy myslím, že to bylo vrchlábí venku. Mohl ses nějak udržovat v té době? Mohl, ale víceméně jsem cvičil jenom ruce, až potom, když už se to zlepšilo, tak jsem začal chodit na led a honit fyzičku a podobně. Z začátku to bylo čistě jenom vršek. Takže teďka všechno v pohodě, cítíš se dobře? Jo, já jsem rád, že to aspoň takhle je a určitě se cítím daleko líp než předtím. V sobotu vás čeká další soupeř, tentokrát Frýdek Místek, u nich doma. Tak jak se co nejlépe připravit na tohoto soupeře? Já si myslím tak, jak vždycky, že prostě musíme bojovat, ukážeme si na videu, co oni hrajou, přesilovky, oslabení a jdeme tam vyhrát za 3 body.